Potom pobyl, jaká byla tvoje příprava? Ty jednohubka, ty to vdechneš, ty vole. Ale popravdě, já jsem tady z donucení. Z donucení? A oni, ale... Já jsem dobrala jak hercu. Dobře, pochutáme. Štěpáne, já to doplním. 21. století, holky umí ovládat. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, Burgers Head! Přátelé, a teď já nevím, na koho se soustředit. Ty vole, no. Ale mám buďme ty lucí straně, já se dopadím. Tady je naprosto evidentní, že na Slezsku je problém. Je tam hlad a je tam krávo, kdyby takhle hrál paní v celou sezónu. A je prostě milan parovský, vole. Ale není možný, já jsem čekal, že to bude hustý, ale to samozřejmě můžete chodit všem jiným, velmi jasným tu šampionovi, všichni to si nejrůznějších stylů, který tady máme, holky si to vykutnávají, tady v pořádku, na papelice, v klidu, Štěpáne, to bude dobrý. Tohle tohle se nedá komentovat, to můžu říct jenom dobrou chuť, pane. Co pidlovočko, jak to je? Je to jo, Hele, pozor, kamaráde, pojď se podívat, rozhodčí, pojď se podívat, jo? Tam jsi to dál. To je taky překutý, zkontroluj to, pán a psáče, zkontroluj to. Tohle není možný. Tebou se taky nemá nic? OK, tohle není možný. A co tady můj favorit? Co je tady tvůj forman? Já to nějak cíní, ne? Hele. Vidíme i tamhle, jak se podívá na šampiona. Co tady mlčený DJ? Kámo, ty jsi už nevádneš. Holky přišli. Jo, pojďte, podpořím se tím naši hodinu. To je extrém. Extrém. Švédsky? Extrém. Ale věci na to ty hranolky, vole. Severkrém. Ty jsi přijel tyhle z červenou tu, tady možný. Ten člověk má hodně kyselinu. Ale zatímco ty se vyvolíš našemu černovenskému kamarádovi, tak tady je jiná činnost, kamaráde. Zedio Hranolek, burger má v sobě. A Zedio Hranolek. A myslím, že to bude hodně těsný souboj. Hnědá černovka a modrá černovka. Pozor, Štěpáne. Evidentně burger mu chutná, ale hrancle, není jeho šálek. Tenhle funí. Proseka. Tenhle funí. A dost! Já to mám dost! Vyhodně toho člověka, co je to za kreaturu? Ona není možný! Odfinišuje! Poslední jsou to, jiný kousek, jdeme. A ti pomůžu. Nerozkrál se. Je to legenda! Je to prostě master, burger! Máme jiný zvuk, dámy a pánové, ale samozřejmě pokračujeme, je vlastně dobrý, dobrý toho celkovky říká, zpátky to. OK. Co? Ty vole, to mě ukáže jenom listyka pendolino. Kámo, já jdu za svým favoritem. Respekt. Tak co? Respekt, co bych to vůbec nevadí. Tady už máme, ale tvůj favorit, Johnny, tvůj favorit. Burger už mám v sobě. OK. Nesmrtelnost, sláva, prodloužení, přirození. Dostáváme se zhruba jako do druhé třetiny, takže pojďme znovu ještě jednou zachránit těm, kteří bojují o druhý, třetí, pátý, šestý, osmý místo. Pojďme pořádně podpořit. Tady to finišuje, tady to Štěpáne. My tady samozřejmě sledujeme souboj těch ostatních. Ty jsi byl nekompromisní, ty jsi byl Steven Seagal v nejlepších letech. Ty jsi prostě prošel takhle celou tou hospodou, ty jsi rozkopal, vdechnul z toho a jenom hands up. Já bych chtěl poprosit Patrika, tamhle z Jacka Danielse. Máme druhýho!
Nerad Šikovka, můj favorit, můj formán.